Ahoj, ahoj, já zdravím všechny příznivce mého kanálu a jsem tady s pokračováním mého snažení ve SnowRunneru, a sice Karolina, tuším 12. sezóna, jestli si dobře pamatuju. No a já se teďka snažím dostat tady pěkně tajgou na druhou mapu na kopce Oviro. Jo, teď jsem se seknul. Tak využijem to k tomu, že teda vám ukážu, o co se snažím. Já se chci dostat sem ke vstupní bráně na kopce Oviro, kde mě čeká zakázka, kterou, nebo úkol, který teď tady ale neuvidíme. Neuvidíme, ten uvidíme až na Oviru. Aktuálně ukážu vám po streamu, který jsme odehráli v sobotu, tak jsme aktuálně na 65%. Já jsem ještě po streamu jezdil a právě připravoval jsem si nějaké ty úkoly. No a teď se teda snažím tajgou dostat k tomu danému úkolu, který za chvíli uvidíte. S tím, že mírně jsem tady trochu zapad, ale já si myslím, že tajga si s tím v pohodě poradí. Tak. No, je tady pořádné bahínko. Vezu si nízký závis, protože my, to už vám můžu prozradit, na kopci Oviro máme úkol, který se skládá ze dvou částí. A první část je, že musíme převést cisternu, takže proto ten nízký závis, protože si navěsíme cisternu a povezeme ji na místo určení. A pak je tam druhá část, a to je převoz zaplachtovaného přívěsu. Na ten ještě nemám teda žádné auto nachystané, takže to se teprve uvidí, kde ten zaplachtovaný přívěs je a jestli budu mít někde blízko nějaké vhodné vozidlo. Tak řekl bych, že mám je tudy, ale opět si musím přeřadit na L-ko, protože terén je tady nehostinný, hodně bahínka, ale za chvíli jsme se měli dostat na asfaltku a už by to mělo valit celkem v pohodě. Tady mají pánové ze stavby silnic židličky a tady zřejmě odpočívají. Tak, my se pokusíme tady tudy se nějak protáhnout a tamhle už by měla být asfaltka, takže už to pojede lépe. Aspoň teda doufám. Ano, je to tak, je tady asfaltka, dáme si tam automat a můžeme směle vyrazit. Tahle ta cesta by měla už vést přímo k tunelu na kopce Oviro. A tam se dáme doprava, popojedeme kousek a naložíme cisternu. To je to hlavní, co vám chci dneska ve videu ukázat. Měl bych trošku zpomalit. Pokud bychom se ještě ve videu dostali k tomu, že bychom zašli tu druhou fázi úkolu, tak proč ne? Uvidíme, uvidíme, jak se bude dařit tady s naší tajgou převést tu cisternu. Jak jsem už zmiňoval v minulém videu, budu se snažit vám přinášet různé kombinace vozidel. To znamená, že se budu snažit, abych nejezdil pořád tím stejným, aby jste viděli v akci také jiné vozidla, takže dneska hlavní roli tahle ta krásná tajga. Pojďme se teda přesunout na kopce Oviro a tam už vám konečně můžu ukázat tu zakázku, kterou tedy, nebo ne zakázku, je to úkol, úkol, který budeme plnit. Tak, není to statický tlak, to je zakázka. Zakázka, kterou se mi prozatím nepodařilo dokončit, to bych vám teoreticky vlastně mohl ukázat, i když vlastně teď už ne, protože to není na kopci Oviro. Aspoň mám teda pocit, že ne. Ne, to je na akční zóně, takže to už vám neukážu, ale ukážu vám určitě ten úkol. Olej na vodě. A my máme cisternový návěs, který máme tady. My jsme zde, tady ho naberem. A máme ho přivést do továrního skladiště.
Tovární skladiště je tady. Druhá fáze tohoto úkolu je, že máme zaplachtovaný přívěs, který je nevím kde, ale někde tady, ten se objeví, až splníme úkol, někde tady zaplachtovaný přívěs a máme ho dovést na místo havárie. Takže to je úkol, který já teď aktuálně plním, já si teda spustím sledování, abych ho samozřejmě viděl a tady máme cisternový návěs, takže já si jenom v rychlosti naznačím cestu. No a máme tady zrovna další úkol, další olej na vodě, já ho tam zrovna přijmu. Nastartujeme, vyrazíme, palivo zatím nepotřebuji, mohl bych si tady dotankovat, tady mám cisternu, ale teď nepotřebuji, já ještě budu mít i něco v té cisterně, kterou teď vlastně zapřáhneme a kterou máme dovést, takže já si tam můžu v případě potřeby ještě něco dotankovat, protože já tam potřebuji nechat 10% a aktuálně mám tam tuším kolem 17, takže tam toho bude dost a Taiga je dobrá v tom, že ona příliš nežere, není to žádné žravé vozidlo, byť je to ruské vozidlo, aspoň teda podle jména Taiga, jinak víc k tomu já samozřejmě nevím. Neskoumal jsem to, ale spotřeba, běžná spotřeba se pohybuje kolem 7 litrů a v terénu kolem 12 až 15, což není úplně špatné. Trošku nevýhoda, že já u Taigy nemám žádnou vylepšenou převodovku, to znamená, mám tady Ačko a mám tady Lko, to je všechno, co můžu používat. Nicméně mám tady speciální perfektní pneumatiky do bahna a skvělý motor, který Taiga má, takže s Taigou víceméně i s touhletou základní převodovkou jsem schopný si dobře zajezdit. Samozřejmě, pokud bych si vzal, já nevím, Azova, Zixe, bylo by to určitě rychlejší, jednodušší, ale jak jsem říkal, chci střídat ty vozidla, chci vám přinášet i trošku změnu, takže proto dneska Taiga. Já jenom se podívám, protože to vypadá, že tohle to nám nevzalo, takže já si to posunu. No a já osobně Taigu mám rád, i když v minulém videu jste viděli, že je velmi schopný i Mac, takže to je další z nákladňáků, který jsem si oblíbil. Mac, kterého určitě dřív nebo později opět využiju, protože opravdu se mi líbily jeho jízdní vlastnosti. Ale dneska teda v hlavní roli Taiga. Možná, že na Meka dojde řada v okamžiku právě toho zapachtovaného přívěsu, druhé části tohoto úkolu. No a tady máme, ojojoj, ha, ta cisterna je dokonce povalená. To jsem trochu nečekal, každopádně. Tenhle ten úkol já chci přijmout. Aha, takže já měl za to, že jsou to dva různé úkoly. A moment, tak já se na to ještě podívám. Olej na vodě. Měly by to být dva různé úkoly. Tenhle ten jsem přijal. Ten jedeme teď. Možná je to tím, že je jakoby dvoufázový. Já se podívám, není tady žádný jiný trigger, že? Není, takže ono opravdu to bude tím, že dvoufázový, tak tím, že je to úkol, není to zakázka, tak je to rozdělené do dvou úkolů, proto teď nejde přijmout, ale já předpokládám, že v okamžiku splnění té první fáze automaticky budu moct se vrhnout na tu fázi druhou. Doufám, že ano, každopádně já teď potřebuji otočit tady tu cisternu, která tady chudák leží na boku. Tak, pojďme si teda zapřáhnout tu cisterničku, která tady chudák takhle leží a zkusíme ji otočit na kola, samozřejmě. A
Tak to se nepovedlo úplně. Nevadí. Takže dáme si druhý pokus. Asi bude lepší nepopojíždět a jenom zatáhnout za lano. Jak to tak vidím. Já ještě zkusím najet nějak tak, abych byl spíše víc ve středu té cisterny. A nebo více k těm kolům, protože tam, jak jsou ty kola, je tam ta náprava, tak to asi bude trošku těžší než tady vepředu, protože vidíte, že co se týká nafty, tak tam toho moc není. Dobrý. No a teďka si to půjdeme navěsit. Doufám, že to půjde. Je to trošku ve svahu, ale snad jo. Tak musím si tam trochu lépe najet samozřejmě. To ještě taky není úplně ono. Tak, na potřetí už doufám ano. Mně to spíš přijde na vysoký návěst, než na nízký, ale psali tam nízký, tak jo, věřím jim. No, když se teď podíváme, kolik je tam paliva, dáme přes dotankování, tak 370 paliva tam stačí, jo, na odevzdání. To znamená, já si klidně dotankuju. Tak, a podíváme se teďka teda, a jakou zvolíme cestu. Tak olej na vodě, cisternový návěs a dovez k továrnímu skladišti. To znamená, že to potřebuji sem a já jsem tady. Dobře, tak to nebude úplně přímý směr. Musíme tady nejdříve jet tudy. Tady se napojíme a pojedeme přes most a tady pak musíme se dostat sem a to bude asi nejlepší. Tady tudy přes ty močály, takhle sem a ukáž, bude tam nějaká cesta, já myslím, že ano, takhle se dostaneme do místa určení. Tak jo, takže jdeme na to. Vypadá to samozřejmě, že je to hodně velká cesta, ale ta mapa není až tak velká. A jak by se mohlo z toho prvotního pohledu zdát, takže já si myslím, že v pohodě cisternu dovezem a mohli bychom zkusit ještě pořešit zaplachtovaný přívěs, byť třeba s nějakým střihem, kdy já bych ho jel naložit a do videa už bychom si dali jenom tu cestu s tím přívěsem, uvidíme. Uvidíme, jak se povede ta cesta, protože pokud se mi to někde zkomplikuje, tak to samozřejmě pak bude vyžadovat trošku více času. Zatím věřím tomu, že komplikace žádná nebude a že tu cisternu v pohodě dovezeme na první pokus a rychle. Aspoň do té míry věřím Tajze a svým řidičským neschopnostem. Ale vidíte, jede to krásně, já si tam dám háčko, ať úplně neřádíme. A op, moment, teď jsem se nechal vykolejit tím, že jsem neviděl kudy. A i ta krajita, teď jsem tomu dal. A nevadí, jedeme. Sice poškození trochu větší, ale nic, co by nás pro tento okamžik zastavilo, ale musím trošku jet obezřetněji. No ale krásně, krásně to jede. Zatím pohoda. Nejhorší to bude samozřejmě v těch místech té bažiny. Jsem se do toho
pustit odvážně z toho kopce. Ale máme dobré pneumatiky, takže věřím tomu, že Taiga to v pohodě zvládne. Krásně, zatím jí to krásně jde. Myslím si, že na tenhle ten úkol byla Taiga dobré řešení z těch ostatních vozidel, když jsem vyřadil ze hry Azova se Zixem, nebo Azovi, abych byl přesný, oba Azovi a Zixe, tak a Meka samozřejmě, toho jsem také vyřadil, toho jste viděli minule. Tak Taiga byla jasná volba. Škoda, že nemám háčko. V určitých fázích by se hodilo, ale tak hold háčko a elko mi musí stačit. Taiga má lepší převodovku, ale na takových těch ranějších mapách, které vyšly se SnowRunnerem, a tam jsem já nejezdil. Tak, moment, tady se mi to a zase blbě poznačilo. Takže tím, že jsem ty mapy neprojížděl, tak to vylepšení pro Taigu nemám. Takže musím jezdit s tím, co mám k dispozici, a věřit, že třeba v některé z následujících sezon pojedeme mapu, kde vylepšení pro Taigu zase bude. Ej. Tak, pojďme na silnici zpátky. No a pokud nebude, já prostě na to Ačko, na té silnici, vidíte, kličku jak zajíc, úplně mi to na té klávesnici nejde. Tak, moment, kudy dál? To nám zase nefunguje. No, podívejte, jak je pořádně zdevastovaná ta cisterna, pěkně pomačkaná, no. Si zažila asi svoje. Asi to možná dám z kabiny, po té silnici se mi přece jenom pojede lépe, nebo mohlo by se mi jet lépe, doufám. No, aspoň se taky podíváme, jak to tady v Taize vypadá, když vlastně na začátku jsme jeli taky z kabiny. A nechci tam dávat zase to L-ko na asfaltu, za prvé by to bylo pomalé a za druhé je to nesmysl. Jet s L-kem. Možná se podívám, jestli se nedá se nic odpojit, no. Všecko je trvale zapojený. Tak a tady kudy? Nejsem si jistý, jestli nemám je tamhle, mám je tamhle. Přesně jak jsem si myslel. Tak se tady vytočíme. Tak. No už zase jsme v terénu. Ale zatím nic závažného, že bychom dávali to L-ko. Tady se musíme trošičku přebrodit. Ale zatím taky ještě L-ko dávat nebudu. Jedeme. A dokud jedeme, tak nezastavujeme. Tak tady asi už to L-ko. No, ještě nemusíme, ještě jedeme. Tak tady kudy? No, moc hezky toto vypadá. To se nedivím, že jsme hned dostali zásah na motor, samý šutr. A tady asi doprava. Jo, vypadá to tak, takže doprava. No a zase samý šutrák.
Já to vezmu tady tudy. Dám si tamto L-ko, ať jdeme trochu pomaleji. A budu sledovat terén. Protože za prvé nechci jet úplně hlubokou vodou, ale na druhou stranu, když pojedu po těch šutrácích, tak potřebuji sledovat i tu cestu. Jo, dobrý, dobrý. Už tam můžu dát zase Ačko klidně. No a tady kudy teda? Doprava doleva. Tak doleva. Na kemp. No a pomalička, ale jistě bychom se měli blížit už teda k místu, kam máme cisternu přivést. Vidíte už, vidíme tu žlutou šipku. Víc mě mrzí ta rána na tu nádrž, než na ten motor, protože jakmile zlikviduju nádrž, tak mi poteče palivo. Ale upřímně nečekal jsem, že tam bude nějaký problém. Tak, moment, teďka jsem se nemohl rozhodnout, jestli se podívám zprava zleva a málem jsem skončil ve stromě. Tak, dobrý, tak už zase jedeme správně. Tady teda zpomalím, ať zase nedostanu ránu. Zrádné jsou tady ty části cesty, kde jsou ty díry. Tak a tady pojedeme přes ten močál a pak už bychom snad měli mít na místě. Tady si dám určitě L-ko. No a jedeme. Tohle bude nejtěžší část cesty. Já zkusím jet trošku víc po tom zpevněném kraji a jenom jednou stranou ve vodě. Tak. No výborně, teď budeme na tom zpevněném. Vyjedeme tady nahoru, já se podívám do mapy, jak teda jsme daleko. Tak tady, tady k té křižovatce dojedeme. Mrknem do mapy. Tak ano, jo, teď už jenom doleva a jsme tam. A jsme v továrním skladišti, takže dobře jsem si to pamatoval, ku podivu, s mými orientačními, no spíš neschopnostmi, než schopnostmi. Tak, přejedeme tady přes železnici. Tady kudy? Tady mám zase ten... Aha, já jsem si totiž myslel, že tady vede cesta, ona tady nevede. Aha, tak nic, tak... vezmeme to zpátky, tady podá železnice. Tam tudy určitě nepojedem. Ještě jsem se podíval, mně to přišlo divný, jakože... cesta končí a že bych tam tudy měl jet, takže já to tady vezmu po kolejích. Mohl bych tady jet i po té cestě, že? A asi jo, než abych se tady někde seknul v kolejích a zůstal viset. Vezmem to tady po cestě. A tudy jsem měl teda správně původně jet. Tak se vrátíme a tady za chvíli odbočíme doleva a přes koleje a už budeme tam. Tohle si vybavuju, tuhle tu cestu, jednak splnění toho úkolu s tím tlakem a jednak ze streamu v sobotu. Ajajajajajaj, další zásah na nádrž palivovou. Když já si myslím, že druhou část toho úkolu asi nepojedu tajgou,
Tak, jenom moment, já si musím tady zrušit ty body. Tak, a já potřebuju takhle, takhle, takhle a sem. Tak, výborně. Já si myslím, že na to budu muset vzít jiné auto. Tak nevím, jestli to zbytečně neobjíždím, ale než se zase vracet, radši pojedu po cestě. Musela tady být hodně silná voda, když máme takových porušených cest, kdy jsou ty části odnesené. Už to snad bude. No, teď kudy to vzít, no. Já to radši objedu. Úplně nevím, jak hluboká je ta... Ajaj. Jak hluboká je ta louže před náma. Když ono je to asi prašťaku hoď. Tady zase máme bahínko. No, ale nemám to vyzkoušené, tuhle cestu přes tu louži. Tak si to radši objedu. Ať nezůstaneme viset těsně před cílem, to by byla škoda. Dobrý. Jinak tady mám nezvanýho, kterým jsem právě tenhle ten úkol přijímal, abych ho mohl splnit. No a tady sem to mám přivést, takže doufám, že se tady nějak vytočíme. A jo, dobrý. Vyšlo to v pohodě. Tak. Teď nám to samozřejmě procenta ještě nepřidá, protože splníme pouze první fázi. Tak, fáze dokončená. No a teďka máme teda dovést na místo havárie zaplachtovaný přívěs. Pojďme se podívat teda, jestli bude mít úkolech. Ano, máme to tady. Zaplachtovaný přívěs, takže ten máme tady. Dovést ho máme sem. No a co já tady mám za auta? Zaplachtovaný přívěs v podstatě vyžaduje pouze nějaké tažné zařízení. Teoreticky se dá tím pádem jet čímkoliv. Takže bychom na to vzali toho Atoma. Když já nevím, ale jo, může tahnout, protože tahnul tady ten generátor, takže tahnout může. Tak půjdeme do toho s ním, odpojíme ho. Poznačíme si cestu, to bude v podstatě kousek. Nevím, proč mi to nejde, nevadí, tak budeme značit za chvíli. Nastartujeme, jak jsme na tom s palivem. No, haha, nic moc, já si dotankuju z toho generátoru. To by mě mohlo stačit snad, no. On tak moc nežere, zase chci něco v tom generátoru chci nechat, protože předpokládám, že tady není jenom tak pro nic za nic, že ho budeme ještě potřebovat pro nějakou výrobu. Proto nechci ho úplně vypotřebovat. Samozřejmě, asi sem pak můžu přijet s cisternou palivo dotankovat. Ale jako věřím tomu, že mi to bude stačit, to, co si teď, nebo to, co jsem si teď natankoval, já potřebuji sem a potom potřebujeme sem a to vezmeme v podstatě tady tudy a eventuálně tady já mám cisternu, kdyby náhodou bylo nejhůř, ale
Nemyslím si. Nemyslím si, že bych to byl potřeboval. Zevčík je srandový. Myslím si, že mi bude stačit palivo, které mám. Tak, tady háčko mám, takže tady se nemusím bát. A můžu si tam zařadit háčko. Teda pokud to pojede, zatím to moc nevypadá, tak, takže... zapneme si AVDčko. Trochu komplikace. Ale jo, teď už to pojede. Myslím AVDčko, že můžu vypnout. A pokračujeme. Pokračujeme za dozoru kývajícího jezevčíka. Tak a pojďme si to dát i zvenčí. Jinak tenhle ten Azov Atom, to je DLCčko. A musím říct, že zatím, co se Azovu týče, mám dva a s oběma jsem spokojený, za mě výborné nákladňáky. Aspoň na tyhle ty, dejme tomu, jednodušší mapy, ale já si myslím, že oni si pak poradí i v daleko složitějším terénu. Mají na to. No, myslím, že tady můžeme dát klidně Ačko. Na tamhle, ejej, to jsem nevybral. Ale tamhle vzadu. Tam už máme ten zapachtovaný přívěs. No už ho jenom převezeme kousek a krásně nám to vyjde. Vy jste to viděli v celém videu. V případě, že by to bylo přece jenom nějaké delší, tak bych udělal nějaký střih, což vy už víte, jestli byl nebo nebyl, já to ještě nevím. Tak tam se nevytočím, takže se musím vytočit tady. Tady se v pohodě vytočíme. Tak proč nejede? Aha, on se mi tady sekl trošku mírně. Jo. Tak zkusím to ještě takhle. A teď už to snad půjde. Jo, tak takhle určitě ne. Jsem si ho chtěl trošku přitáhnout. Nemám to již tady. Tak. Tak, připojit přívěs, výborně. No a když najdu myš, tak můžeme pokračovat. Tak, mějte se tady, my se podíváme, kam to vezem. A říkali jsme, že tady tudy. Tady jsem. No a do místa, kde jsme vyzvedávali cisternu,
tak sem dovezeme zaplachtovaný přívěs a budeme mít splněno. A dokonce to vypadá, že ji zasvětla, takže parádně to vyšlo. Dneska taková pohodička, žádné komplikace. Jedinou komplikaci, co řeším, tak ještě ukážu potom, jestli nezapomenu na konci videa. Pokud by třeba někdo uměl mi poradit, co s tím. Nebo jestli se mi to podaří vyřešit průběžně plněním jednotlivých zakázek. Už jsem to ukazoval i na streamu, takže ukážu to i dneska ve videu. Tak tady pozor, tady máme pořádnou zatáčku a ještě spadané kamení. Já tady musím, aha, tady to musím podjet, jo, už vím, to je to místo, kde je ten rozestavěný most, takže ještě trošku komplikace, ale nic dramatického. Tedy nic, co by se nedalo zvládnout. Dáme si tam L-ko, dáme si tam pohon na všechny, na všechny kola, nápravy, nebo jak to říct. A teď už by tam mělo jet v pohodě. Být trošku pomaleji, ale jedeme. Možná zkusím, jestli i na háčko mi pojede náhod na všechny. Uvidíme. Zkusím přepnout. Jede taky, dobře, tak jo. Čekaj, fakt to tady mám podjíždět, to se mi úplně nezdá, moment. To mám spíš blbě naznačený. Ale jo. Mám, dobře, tak jo, tak jedem. No jasně. Tak dobře, tak znovu nastartujeme, ale kudy tady, tudy já mám jet? Já bych řekl, že mám jet tady, tudy, ne? Trochu zmatený to. Značení teda. Jejda, to jsem tomu dal. Co tady bylo? Tady je tady nějaká zátarasa. Je, tak to jsem vůbec neviděl, jak jsem se teďka díval na to značení, že mi to přišlo takové divné. No, určitě ano. Já musím tady tudy, protože mě to ukazuje na ten nedostavěný most, takže to jsem viděl v pořádku. No tak vidíte, jak nakonec to asi dovezeme ještě za tmy, už se nám šeří. Opravdu musím jet tady tudy nahoru. Ale musím říct, že mně se tahle ta sezóna a tyhle ty mapy v této sezóně hodně, hodně líbí. Je to takové pokračování vlastně předešlé sezóny. Jsem tomu dal teda. Hodně mi to připomíná Britskou Kolumbii, tahle Karolína. Je to hodně, hodně podobné. Ačkej, tady ten Azov samozřejmě nemá žádný velký rej, tak jsem si to trochu zkomplikoval, ale kdy už jedeme.
No, uvažoval jsem, že po té, co dokončím tady tu Karolínu, tak se vrátím o sezónu zpátky, protože Skandinávii nemám splněnou a je tam kombinace sněhu a bláta a já jsem přece jenom na sněhu doposud moc nejezdil, vyhýbal jsem se tomu a když mám splněnou Britskou Kolumbii, tak by byla škoda to tam mít přerušené, totálně nesplněnou Skandinávii. Takže jsem se rozhodl, že se následně vrátím do Skandinávie. Vyjde mě to krásně na léto, takže když bude horko, tak se skladím u snowrunneru. Proč ne? Takže takový je plán po splnění Karolíny. Skandinávie je taková trochu zvláštní, tam se budeme starat hlavně o filmaře. Nebude to jak tady obnova infrastruktury, elektráren a takových technických a průmyslových věcí. Tam se budeme starat hlavně o zajištění servisu pro filmaře, filmové studio, studia herce. Takže aspoň to zase bude trošku o něčem jiném, zase zvláštní. No a já si poprvé ve SnowRunneru vyzkouším sníh, i když ne teda takový ten nejhorší sníh. Je to kombinace sněhu a bláta, takže víceméně bude to takové, dejme tomu, lehčí seznámení se sněhem, až mě bude čekat nějaká mapa, kde je to vyložení jenom o sněhu, o ledu. Tak aspoň budu mít nějakou přípravu už trošku, no. Tak nakonec musím říct, že ta objížďka nám to trochu zkomplikovala. Nebylo to až tak jednoduché, jak jsem očekával, a tak rychle, ale nevadí. Mrkneme se, jestli ano, už opravdu jsme zde. Tady ukážeme si, že tady máme 65%. Měli bychom se dostat na 66, tedy doufám. Tak. Zbytek je na věcích. Ale teda bylo to drsné, tak nebo tak, ty jsi odvedl, jo, ty jsi svoje odvedl, takže moc krát díky, takže jsme dostali 10,5 tisíce, to je pěkné. A když se podíváme, tak opravdu máme 66%, takže paráda, takže máme splněno. Co si dáme dál, ať už to bude ve videu, na streamu, nebo možná já pojedu pak mimo záznam, mám tady nachystaný ještě ten rybářský festival dvojka, tak teď nevím, jestli jedničku už jsem jel, nebo, no ale nevidím tady nic dalšího. A pak je tu časovka, takže možná tohle si dám, a nevím, jestli na záznam, nebo mimo, to nakonec vy sami pak uvidíte. Každopádně já vám děkuji za zhlédnutí dnešního videa a jsem rád, že jste došli až sem. Nakonec budu dát samozřejmě za lajky, za komentáře, za odběry, kdo nemá. No a to, co jsem chtěl ukázat, neukážu, protože jsem zapomněl, že nejsem na té mapě, kde ten problém mám, takže ten si ukážeme jindy, anebo mrkněte na začátek streamu ze soboty, protože tam hned na začátku ukazuju ten problém, který jim prostě nejde u té turbíny odevzdat to čerpadlo, takže pokud by někdo věděl, v čem je problém, tak budu samozřejmě moc rád za komentář pod video, kde je chyba. Takže díky moc, mějte se, ať se vám daří a příště zase. Ahoj.